Ale uprchlíci tu jsou. A já budu mít ze šupčáka. Tak. To je taky hezký tamhle to. Že je taky hezký. Mně se to líbí. Co je tady? Nějaký. Ježníky. Tady se narodil z přítoče do... No. Dodička je to... Tady to. To není čarodějnice, to je... Jo. No, ale jak se mi říkáte, jsou ty mladí hezky a pak jsou ty hezky. Jo. To se to dá krátko.